so hard. Andiamo nella zona. No, però se mi c'è solo Sabrea. Esa. Ma scherzo? Col crasso Sabrea. Va crasso. Boxio. Nemal jsem jsem dostal. To je sadvatejme. Čau, pojď do p***. Máte pad. Já mám papričky, uměl. Dělej, dávej. Já. Já mám mít do p***. Dostal jsem dozad. Skoč na tu kostku. Aha. Dead. Nice. Jdeme dostal? Kreklej. Nasal. První hra, první ven. Dobrý, dej mu kere, já jsem projídlo. Vzal Zemana, vole. Dobrý, jdeme dál. A to pálí. Třeba barge. 35 bodů. Ty to rychle zkožím griefnout. Ty to dám zlívno, ne, bylo to. Jak se zakojím do rukou nějaké ty. Takže je to čárka by se možná dala hrát, ale to se musí, nevím. Co jsi řekl, ne? To by prostě ta hra musela být unstacked. Prostě aby tam, abys neměl delay. Aby to nesekalo, no. Jo, jakmile prostě já nevím, ale jako reálně to už teďka bude hodně těžký, protože podle mě ty tři roky škapy budou všechny staklí. Máte pad nebo ne? Jo. Ale podle mě není těžší dát čempa krát to teda deal prostě. A jdeš jo, vole. Tak já to tu prostě posl***má s***a nudna. Jo, to nebaví, tamhle fajtí, vole. Pokud ne. Na lidi. Co je tady za Britula? Dobrý, já budu AR podpora, ale... Vy, ale ty můžeš za nama? Já lutím. Prostě lutíš, jsem na kreku. Ne! Čuváš pasy? Jo. Aha, no. Tak já mučilu. Teď pomoct. Jenom skurma jsem dostal jako laser, ale... Tam jsi tak cringe, tady je dole. Tady jdu sám. Edit, kudo. No par se. Počkej, pak mu běg ještě. No by ne. Kamu, kam je zdra, běžte do... Tady k***y. Jsem dostat. Já jdu, jdu. Hej, duch! 128 krach! Dá? U mě boxu. Můžeš ho utekl. Full box. Kamo? Jeba, pojďte zónu, ber to. Tam jsou dva náhle. Au. Nebo mě, ale dala tady. To mě rozjebali taky. Kámo, dobrý, jako musíme jít, ale... Jak cítnu jinak. Tady jsou další, na. Jo. Kolik to stojí? Tohle, já už musím popovat. Kam já chcípnu, vole. Já ještě splashuju. Uměte. Já hodně zpět splashuju, jako. Dobrý, já mám metky, to nebudeme jistit. No, já ti můžu dát metky, jestli chceš. Tak dej. Mám. A. Ježiš. A to on je tady pravo. Za 100. Duk, za 100. 32, sedl to. Kde? Byl druberka? Až tady je, jenom v plašu. Dozadu. Mám v plaši ještě. Pojďte ke mně, splaše, Dělej. Další.
Dobrý člověk, tak? Jo. Mám pár nebo na? Nemám nic. Skočí rád. Nemá ten full box. Dead. Dead. To co je? Musíme jít. Mám. Dávej. Já tady nemůžu stavět! Prci, máš ještě tu splasha? Jsem dat. Pekem po zárohem, bohužel prostě. Máš tu splasha? Mám no. Dá vás tam menej, za mojí kartou, zárohem. Zárohem, je tam venku. Udělal mě. Full box. To bylo jaké full box. Pustou ty kundo. Pojde zprava. Ne. Já se jdu, jak je mrdám. On jde ven. U mě je někdo. On je bludnou persel. Kamu, kde je nula? To je nesmalený, bacha. Au. Ne tady, ale jsem ničel to zeď. Někam zdrhnul zase. Další trio, hele, tak. Jak to zvolá? 35, další trio za zóny. Jo. Dobrý. Kamo, co to je za hru? On je solo asi. Počkej, nevím se. Počkej, pauza. Můžeš piknout, ten skund. Crack, jo, tady ten u nás. Ten u nás nalovo. Měl. Takže dělal tady crack. Tohle skákej ty k***o. Až mi jsem zaskočil. Takže ty co hrubu máš z pasa. No. Uděláš tam fajtu úplnou piču, kámo. Ten fajt je dobrý. Kill check, okay. Říkám to správně. No, ne, neříkáš. Máš tady někdež piču. Jako od hráče z 1000 earnings jsem očekával víc, no. Nevím, no. Já říkám víc od hráče, co hraje 10 hodin denně. Jo? Jo. A já hraju jenom dvě? Jenom dvě, jo. To si asi s někým pletaš teďka. Tady je asi to, jo, zase mě. Tam dělaj, kámo. Kde jsou? Než já tak dostanu, kámo. Dělá ti, co se stane? Reklej. 120! U mě 120. Zazí. Bully, ty mě tam jedete jak z... Já nevím, proč tam chodíš, ty prostě víš, je to replaceu, ale stoupne si tam jak mentál. Však já jsem chtěl jít do boxu nejrychlejší cestou, že? Máme kartu? A reboot, no. Reboot ti Moritz. Kam oni jsou solo všichni? Ne, jsou nebo ne? Já jsem zase co? A jsou solo, tři. Dobrý. Ok, pauza na Ivo. Tam bez pas byl to. Jo. Tam nevnitř máš vole z pasa. No, to je tvoje, že? No. Nejlepší. Kde tam loot? Nevím, mainu někde dole. No jest, někde dole. U mě. Hrák musím. Oh, okay. Teda je jakože vole, chytře jako musím.
Jakože to hra strategicky. To je blahý namoc, já bych se nedovolil. Dobrý, je jíči to. Ale má, už držel ban tady, já jsem tady. Kde jsou? O mě je ran. Ne, ber si z***ného. Pickaxe. Tak jsme na to, ano. Ne, prosím, že jsem ho zabil já. Ejze. Já jsem ho zabil, jo.